Takhle když svítím. Týfá. Dobrý. Svítím, hele, Štýfa? Svítím? Jo. Tak je to dobrý. To byla hezča. Jo, tak bliká. Tak já nevím, co to dělá. Natáčí, no, když bliká. No já nevím, co bliká. Počkej, bliká. Tak je to ceď. Jenom pokus dneska, aby jsme viděli, jak to vypadá. Aby jsme byli připravený. Ty pičo. Když mít mobil sebou, tak to bude mít rovnou jakoby zobrazovací pak věcičku, protože ta SDčková karta C v tom se dá dát k tobě, ale to se to dá v pohodě pustit. Ještě nemáš, nebylo? Nemám, ještě mi nevrátili. No, tak to bylo úplně ideální. No, na stažení kamery. Aha. Hele, teď je tam velká, ale já tam budu dát malou. Takže když ti vezmu náhradní karty, tak to nevadí. Vůbec. Kdyby náhodou. Super. Já uvidím, kolik bude mít tenhle záznam, no. Podle toho se to pak to trvá vždycky tak 2 hodinky, bude maximálně natáčet dolů jenom. Nahoru toho někoho nezajímá. Jo. Tam naděde? Ještě musím ovládat zoom, počkej, kde? To nemá. To by byla. Protože já mám doma, budu mít zase hrnce, vole, něco takovýho tam přijít, vole, inventář nějaký na ten pátek. Jo, to by se vyšlo do Peugeotu, ne? Tam bude, Peugeot, tam budeš mít co, nic? Tak to je super, tak to bych tam mohl klidně hodit tu basičku, ta se tam nerozmátí v Peugeotu. Tu basičku, že bych tam mohl hodit klidně. No právě přemýšlím, jestli mám vyhodit sedačky nebo ne, jo. Tam je teda víc, že takhle jde zpátky, a tam jde nějaký kolo. Jo, klidně, hele. No. A ty si povezeš pivka nějaký, nebo co? Takhle. A
nechci říct tu basičku na půl, nebo to bylo úplně jednodušší, Plzeňčko teď mají to dobře. No teď se mi líbíš, pane. Jako na 10 dní, vole. No, Je v base, 20. já nevím, no, už se nepočí. Za přijde nemám co půjde, za to nezle, je to. Ono počíně tam možná bude nějaká kalba, A tak to bych spíš udělal v Itálii jako v Cortině. Že bych se tam nějak jakoby odplazil a udělal, když uděláme pěší túru, tak tam bych se někde sestřelil. Já určitě chci udělat pěší, počítám 100%. A nechci se podívat po nějakým výletu dobrým, a tak to nám někdo doporučí, ne? Šupy bude vědět. No, tak zase do nějaký kopec, tak Nějaký. Nebo ferátku jako vylet. Já jsem tam našel 2 trasy, to jsme ještě nejeli, hele, tak to by, když kluci pojedou na silničku, tak to bychom se mohli nechat šupem odvést pod kopec. ty bereš silnici nebo ne? Neberu, ve finále ne. Důvod, Nechci si ji půjčit, no. Pak pojedu dřív domů a takový, někomu jít spát do auta. ale ty si vůbec tom pěšotu. Ale kašlu na to, tak když si ji nebereš ty, tak někam vyrazíme. Jako, nebo si to jí taky nemá, a ty pak víš taky 100%. No, tak s nima vždycky to bude v pohodě. Já uvidím, jak kolínko mě bude držet. Já ho jako cítím furt, ale... Ale jako drží, jo, tak... No, já spíš jako... Že se nebudu nějak přeceňovat, že to nebudu nějak honit. Zbytečně, že jeho kopce ty záběry. A jo. Tady to je krásný. To jsou panorámata, viď? Jo, jsem teda naposled byl s Luďánem, to jsme se viděli naposled. No fakt? Je pravda, tak tam byl tyve... Tam musel byl 20 minut. Tyve... Já jsem taky... Kdybys viděl od rána, jsme na to zabrali, to bylo hrozný, ve. To bylo, pak přišly skoky, tak nás to navnadilo, pak jsme ještě kružku měli. A pak ještě teprve přišla ta rozlučka, no, tak jak to mohlo vypadat. Pak tam vole umotal něco povík, vole, silný tabáček. Hele, já jsem to pojal, Luďo, tak, že když ne bordel na svatbě, tak aspoň se zprasit na rozlučce. Do té Cortiny, hlavně, že tam nebudou žádný ty komáři, jo. Co? No tak jedem tudy, no. No, minule nebyly na nic. Žádná havěť právě. To před týdnem to tady lítalo, to byly plný hejna. Já musím něco natáčet. Co? No určitě.
stejně na těch vápencových skalách to bude úplně o ničím jiným. Tam je skvělá světlost, tady to sice nemáš čím přisvětlit. To bude úplně... Kuna, viděl jsi? Kunu. Třeba 20 piv.